Já zdravím, tady se odehrávají oslavy 7. výročí založení vodního království královského města Hodonína. Smekám před celou královskou družinou, která opět tyhle oslavy připravila a jsem moc rád, že tady můžu být s vámi. Druhá písmenko je... Dobrý den, my vás tady srdečně vítáme. Pokud budete chtít soutěžit, vyzvedněte si nejdřív prosím letáčky, lístečky, které dostanete tady v tom domečku. Až si je vyzvednete, můžete si pustit, nebojte a pojďte mama vás také. A můžu tam napsat to jako Tereska. Tady tak. To jako Tereska. No. Opakujte po mně a pěkně nahlas, jako strašidla. Ba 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 ba. Be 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 be. Už to známe, tak teď to ještě jednou si pěkně nahlas zaspíváme. Ba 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 ba. Be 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 be. Bo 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 bo. Dám ti přes zubu. Dobrý, přátelé, ale tak... Jako první... Ono to naskáče do toho skla, není to potom pěkně. Vypálí, nebo musíte tam tlouct. No to má rád pana. 3, 4, hele ještě. 5, 6, 7, ještě, tak jdem. Tak se nestýďte, vemte štětec do ruky a pojďte nám něco namalovat, je to společné dílo. Budete mít na druhé straně, tam je nám. Které doširoka i dáli k hradu Tolštejnu přiléhá a rukama pracovitýma vzkvétá rytíř zůstí. Kde už nám první malbu vytvořila naše královna Mára.